dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji učivě. Děkuji učivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Dobrý večer, děkuji učivě. Tak jsem zaznamenal, že čínský prezident zakázal plastické operace všem mužům do 30 let. Ty starší si už asi neoperujou, nevím. A nebo to zakázal všem. A já to vítám, protože já jsem nepodstoupil žádnou operaci zatím a ani se nechystám, tak když se něco povede, tak co bych na to sahal. Ale zaujalo mě, že to je nový trend v Číně, on nějak zbohatla ta Čína, tak oni prý jsou pod vlivem těch sociálních sítí a u těch žen to je normální, tak ty se vlastně pořád opravujou, nikdy to nekončí, ale u těch mužů se to zvrtlo v Číně v ohromné množství mužů, kteří se nechávají přeoperovávat. A první, co si nechávají upravovat, prosím vás, je nos. Tak jako, co je? Jako, že bych nechal na tohle někoho sáhnout? Druhý je čelist nebo co? No tak to vůbec už nevím. A třetí je zvětšení očí. Tak s těmahle kůkadlama bych musel být blázen, kdybych, jako to už bych měl díry do hlavy, ne, nebo co. No ale ono to jde dál, protože je to Čína, takže čínský prezident to zakázal a řekl, že to způsobuje show business. Že to jsou ty změkčilý typy v těch různých televizních pořadech a filmech a na Instagramu a na sociálních sítích, takže Čína to prostě zakázala, protože Číně jde o to, aby stále působila tím mocenským dojmem. A ten čínský prezident je přesvědčený, že tohle by jaksi mohlo podlomit tu důvěru Číny ve vlastní sílu. Já prosím vás, bez jakýchkoliv operací reprezentuju to, že Česko je pořád silným.